Vážený pane prezidente, drahý pane docente Konvičko, milí soukvenovci, kavárenský slize. Jsem tak rád, chlovci můj, že jste se dali dohromady. Ani nevíte jak. Totiž asi jste si všiml, pane prezidente, že, co si budeme říkat, vzdělaní lidé vám moc nefantí. Dokonce by se dalo říct, že čím je někdo vzdělanější, tak tím více vás odmítá. Třeba rektory nebo vědci už proti vám dokonce i aktivně vystoupili. Ale už tu máme první vlašťovku. Pan docent Konvička, znalec brouků a islámu. Hm, možná by někomu mohl trochu vrtat hlavou, jak se zoolog stane znalcem Koránu, ale víte, já si myslím, že když je někdo dost chytrý na to, aby pochopil rozdíl třeba mezi kusadly a makadly, no tak může pochopit rozdíl mezi sunity a šíty, proč ne? Že pan Konvička trošku zavtipkoval o mletí lidí do masokostní moučky, nebo trošku zažertoval na adresu původu jedné své studentky, no to je právě ten zemitý humor, ve kterém se tak hezky setkáváte. Moc rád jsem vás, Hoše, viděl spolu na jednom pódiu. Věčná škoda, že pan Konvička stal za vámi, pane prezidente. Měli jste stát hezky spolu vedle sebe a držet se za ruce. Tak je škoda, že tam nebyl pan Babiš. Když už tam nemohl přijít, možná tam měla být alespoň jeho fotka. A rozhodně chyběla. Vzadu, tam jak byl ten pěkný nápis, podporujeme prezidenta Zemana, tak tam mi chyběla fotografie prezidenta Putina. To jste udělali chybu, chlapci. Ale jinak, výborný. Nemohli jste si vybrat lepší místo. Albertov, 17. listopadu, posvátná meka všech havlistů. Málem jsem se skácel smíchy, jak tam pokoušeli dostat ti zástupci studentů. Samozřejmě vaše ochranka je tam nepustila. A no jistě. Studenti na Albertově. Ještě tohle. To už tady bylo. Takhle začala celá ta naše tragédie před 26 lety. Myslím, chlapci, že dnes jste havlistům zasadili tvrdou ráno. Já vám rozumím, chlapci.